měly být jenom dalším zapomenutým experimentem, který zkrachoval hned na startu. 3 bratři z rodiny pastora, který do nich investoval všechny životní úspory, jenom aby je hudební vydavatelství v zápětí vyhodilo na ulici. Z téhle existenční katastrofy se nakonec zrodil jeden z největších fenoménů pod vedením Disney. Jenomže čím víc zářili navenek, tím více kapela rozpadala zevnitř. Ahoj, já jsem Luke a tohle je skutečný důvod, proč se Jonas Brothers rozpadli. Na první pohled to vypadá jako klasický příběh o 3 bratrech, kteří se dali dohromady, založili kapelu a postupně dobili svět. Celý příběh ale začal u jediného člověka. Nejmladšího z bratrů Nicka. Rodina Jonasových vyrůstala v prostředí, které mělo od showbiznisu hodně daleko. Jejich otec Kevin Jonas starší působil jako pastor a víra hrála v životě celé rodiny zásadní roli. Hudba byla přirozenou součástí jejich každodenního života, a to hlavně po duchovní stránce. Právě Nick byl z bratrů ten, kdo na sebe začal upozorňovat jako první. Už jako dítě se objevoval na Broadwayi a jeho talent byl natolik výrazný, že si ho začali všímat i lidé z hudebního průmyslu. V roce 2004 dokonce vydal vlastní solový single s názvem Joy to the World, a Christmas Prayer, což v té době vypadalo, že pokud někdo z rodiny Jonasových má na to udělat hudební kariéru, bude to právě on. Jenomže postupně se začal objevovat další problém. Nick sice vyrůstal v prostředí křesťanské hudby, ale stejně jako jeho bratři, nechtěl být navždycky uzavřený pouze v tomto světě. Všichni 3 poslouchali úplně běžný pop a rock. Obdivovali kapely, které neměly s církví vůbec nic společného, no a chtěli vytvořit hudbu pro širší publikum. No a právě to začalo vyvolávat určité napětí s lidmi kolem jejich náboženského prostředí. Zlomový okamžik přišel v roce 2005. Nick, Joe a Kevin společně nahráli píseň Please Be Mine. Šlo o takovou spontánní akci bratrů, protože si chtěli vyzkoušet, jak budou společně znít. Když se ale nahrávka dostala k prezidentovi Columbia Records, Steveu Greenbergovi, všechno se v moment změnilo. Místo, aby podepsal smlouvu pouze s Nickem, rozhodl se nabídnout kontrakt celé skupině, no a v podstatě během jediného okamžiku tak vznikly Jonas Brothers. V té době šlo ale o hodně riskantní krok. Boybandy už nebyly tak populární, jako to bývalo na přelomu tisíciletí, no a nikdo nemohl tušit, jestli 3 bratři z pastorovy rodiny vůbec dokážou oslovit obrovské celosvětové publikum, nebo minimálně americké. Přesto se ale rozběhly přípravy na debutové album a kapela se začala pomalu dostávat do podvědomí hudebního průmyslu. Jenže navzdory všemu tomuhle úsilí se první velký pokus o průlom změnil pouze v katastrofu. 8. srpna 2006 vydali své debutové album It's About Time, to mělo být začátkem jejich cesty na vrchol. No a dneska si mnoho fanoušků ani neuvědomuje, že toto album existuje. Stejně jako si mnoho diváků videa neuvědomuje, že like a odběr mě brutálně podpoří. Problém totiž nebyl ani tlak v samotné hudbě, jako v přístupu vydavatelství. Podle manažera kapely bylo albu vydáno poměrně málo kusů. Columbia Records se projektu jednoduše nevěřila natolik, aby do něj investovala nějaké větší prostředky. Bez pořádné propagace se deska prakticky neměla šanci prosadit. Zatímco bratři objížděli koncerty a snažili se získat nové fanoušky, lidi ve vedení společnosti už pomalu začali ztrácet zájem. Situace se během několika měsíců ještě zhoršila a na začátku roku 2007 přišel definitivní verdikt. Sony, pod kterou Columbia Pictures spadala, se rozhodla kapelu jednoduše vyhodit. Pro rodinu Jonasových tohle ale představovalo téměř existenční katastrofu. Jejich otec totiž nevěřil pouze svým synům. Věřil celému snu natolik, že do něj investoval $90,000 ze svých životních úspor. Peníze, které měly původně sloužit na vysokoškolské vzdělání jeho dětí, zmizely v hudebním projektu, který právě totálně zkrachoval. No a aby dokázal financovat další výdaje, tak vyčerpal navíc limity všech svých kreditních karet. No a jako by to nestačilo, během stejného období přišel ještě další tvrdý úder. Přibližně ve stejných několika měsících ztratil práci pastora. S ní zmizela nejenom pozice v církvi, ale také bydlení, které bylo s funkcí spojeno. Rodina tak během krátké doby přišla o hlavní zdroj příjmů, no a o jakoukoliv jistotu budoucnosti a prakticky i od střechu nad hlavou. Jenomže potom se začalo všechno postupně měnit. V únoru roku 2007, jenom krátce po vyhazovu z Columbia Records, podepsali smlouvu s Hollywood Records, což je hudební vydavatelství, které vlastní Disney. Disney v té době ještě chrlilo jednu mladou hvězdu za druhou. No a přesně tohle se stalo i Jonas Brothers. No a začali se objevat prakticky všude, kam se člověk podíval. Jedním z prvních velkých kroků bylo jejich hostování v tehdy extrémně populárním seriálu Hannah Montana. V té době už byla Miley Cyrus úplně všude, no a Disney moc dobře věděl, že propojení těchto dvou značek může fungovat výborně. Bratři se také připojili k turné Best of Both Worlds, na kterém Miley vystupovala před vyprodanými halami po celé Americe. Přesto ani Hannah Montana nebyla jejich skutečným zlomem. Ten přišel až v roce 2008 s filmem Camp Rock. Tehdy to byla obrovská událost. Camp Rock nebyl jenom nějaký další film. Byl to jeden z největších projektů Disney Channel své doby. No a pro Jonas Brothers představoval katapult, který je vystřelil mezi absolutní elitu mladých hvězd.
Docela zajímavý je, že když o tomhle období bratři mluví dneska, tak zdůrazňují jednu věc. Sami si uvědomují, jak nepravděpodobný jejich úspěch vlastně byl. Hrála proti ním brutální spousta faktorů. Začínali totálně bez peněz, prošli si vyhazovem z vydavatelství, no a ještě krátce před podpisem z Disney stáli jejich rodiče prakticky před bankrotem. Jenomže právě tady začíná i druhá strana celého příběhu. Čím úspěšnější Jonas Brothers byli, tak tím víc začínali mít pocit, že ztrácejí kontrolu nad tím, kým doopravdy jsou. Navenek samozřejmě všechno vypadalo naprosto dokonale. 3 usměvaví bratři, miliony fanoušků a kariéra, o které většina mladých hudebníků může jenom snít. Jenomže tohle všechno se začalo měnit ve zlatou klec. Jednou z věcí, která jim začala vadit, bylo neustále rozšiřování jejich přítomnosti v médiích. Nestačilo jenom vydávat hudbu, natáčet videoklipy a jezdit na turné, součástí závazku bylo i natáčení reality show. No právě to byl moment, který Joe i Nick později označili za něco, co vlastně nikdy nechtěli dělat. Já si ještě vybavuju, že mezi tímhle vším, kdy prostě byli v Camp Rocku, kdy byli v různých Disney projektech, kdy hráli tour, kdy vydávali písničky, kdy měli tu reality show, tak měli i vlastní seriál na Disney Channel, jak byl třeba Hannah Montana nebo Kouzelníci a tak, který se jmenoval Jonas, jo, takže fakt jako oni byli extrémně brutálně velicí ve své době. Joe i Nick přiznali, že byli do té reality show v podstatě dotlačení. Nelíbila se jim představa, že televizní produkce začne vytvářet obraz jejich skutečných životů a že budou muset sledovat sami sebe každou neděli v televizi. Měli pocit, že postupně přestávají být skutečnými lidmi a začínají být postavami ve svém vlastním příběhu. S postupem let bratři úplně nezměnili názor a označili tuhle reality show za velkou chybu. Podle nich nešlo jenom o nějakou nepříjemnou zkušenost, měli pocit, že celý projekt doslova zabrzdil jak v osobním, tak i v uměleckém růstu. No a právě v tomhle období vznikla kontroverze, která je bude pronásledovat ještě dlouhé roky. Řeč je o takzvaných purity rings, jo, prostě prstenech čistoty, to není on, což byla taková kontroverze, která se dlouhá léta šířila po internetu a prostě lidi byli přesvědčení, že Disney přišel s geniálním marketingovým tahem a nechal bratry nosit prsteny, které měly symbolizovat slib zdrženlivosti až do svatby. Veřejnost byla přesvědčená, že šlo o pečlivě vytvořenou součást jejich dokonale čisté image. Jenomže realita byla prostě úplně jiná. Bratři začali nosit prsteny z vlastního rozhodnutí dávno předtím, než se stali slavnými. Vyrůstali v silně věřící rodině, jejich otec byl pastor, no a pro ně samotné šlo o přirozený symbol jejich víry. Problém byl v tom, že to nikdy neměli v úmyslu nějak veřejně řešit. Situace se změnila během jednoho z prvních rozhovorů. Novinář si všiml těch prstenů a začal se na ně vyptávat. Bratři nevěděli, jak na to mají reagovat. No a podle toho, jak oni na to potom vzpomínali, se situace tenkrát natolik vyhrotila, že jim reportér začal vyhrožovat, že pokud mu nic neřeknou, napíše do článku, že jsou členy nějaké náboženské sekty. No a najednou se z tohohle všeho stalo celonárodní téma. Média byla posedlá otázkami o jejich životě, ale o tom životě v posteli, což bylo samo o sobě absurdní, protože v té době byl bratrům přibližně 14 až 17 let, oni jsou jako různě staří, takže v tomhle věku. No a čím větší popularitu získávali, tak tím více z toho stával terč posměchu. Ti by se objevovali v televizi, na internetu i ve školách. No a celá záležitost nakonec pronikla dokonce až do South Parku, který si z nich udělal vlastní parodickou epizodu. Navenek Jonas Brothers stále působili jako dokonalá kapela. Vyprodávali koncerty, měli miliony fanoušků a patřili mezi největší jména své generace. Jenomže za zavřenými dveřmi se začínalo dít něco, co nakonec celou kapelu roztrhalo zevnitř. Po vydání alba Lines, Wines and Trying Times v roce 2009 začalo ukazovat, že bratři potřebují prostor sami pro sebe. Po několika letech nepřetržitého střídání koncertů, natáčení, propagace a života pod neustálým dohledem médií se objevila únava a šlo o mnohem hlubší problém. Každý z nich začínal mít jinou představu o tom, kam by měl vlastně jeho život i kariéra dál pokračovat. Joe se vrhl na solovou dráhu a vydal album Fast Life, Nick mezi tím vytvořil vlastní projekt Nick Jonas The Administration, no a v roce 2011 s touto kapelou vyrazil na turné. Kevin, který byl vždycky nejméně viditelný ze všech 3 bratrů, se začal víc věnovat hudební produkci, osobnímu životu, no a později se také objevil v reality show Married to Jonas. Jako já si myslím, že já když jsem jako malý, samozřejmě znal z Camp Rocku a prostě viděl jsem, jaký životy si žijí, jak je to prostě všechno skvělý a nádherný, úžasný, tak si myslím, že jsem nebyl rozhodně jako jediný na světě, že jo, který jako taky chtěl žít takový ten život, když jste prostě slavní, bohatí, všichni vás znají, máte úspěšnou kapelu, hrajete v seriálech a tak podobně. Jenomže čím jsem starší a čím více těma věcma zabývám, čím více řeším, a tak si čím dál víc uvědomuju, jak jako brutálně náročné to pro ně muselo být, jak to prostě nebylo sen, tak jak to vypadalo, ale jak prostě reálně fakt to muselo být takový, že až sadistický peklo, jo, že nemáte kontrolu nad vlastním životem, musíte prostě reálně od mladého věku v podstatě pracovat pořád neustále a
řídí váš život někdo jiný, jo, a nemáte v podstatě chvilku času na nějaký svůj osobní život. Absolutně ne. S odstupem let právě Nick přiznal, že kapela začínala narážet do zdi. Šlo o dlouhodobé kreativní neshody. Měli pocit, že se skupina přestala vyvíjet a že se opakuje stále dokola. Nick potom později i popsal, že když se rozpadaly jejich vzájemné vztahy, rozpadla se i samotná tvorba. Najednou nebylo jasné, kdo vlastně kapelu vede, kam má směřovat, no a každý stál na trochu jiné straně. Největší vnitřní konflikt prožíval právě Nick. Zatímco Jonas Brothers byli stále spojovaní s Disney érou a obrazem kapely pro mladé publikum, on v sobě sám cítil úplně jiný směr. Hudba, kterou chtěl dělat, byla dospělejší, osobitější, no a výrazně odlišná od toho, co od nich fanoušci vlastně očekávali. Jenomže místo, aby o tom dokázal otevřeně mluvit, začal se uzavírat sám do sebe. Později přiznal, že z jeho vlastních emocionálních bariér doslova otupěl. Přestal řešit, co jeho rozhodnutí mohou způsobit ostatním, protože byl natolik soustředěný na vlastní pocit nespokojenosti, že už neviděl vůbec nic jiného. A právě tahle kombinace frustrace a vyhoření společně s rostoucími rozdíly začala pomalu připravovat půdu pro katastrofu. Přesto se ale bratři ještě jednou pokusili všechno zachránit. V roce 2012 oznámili návrat na pódia, no a začali pracovat na novém materiálu. Fanoušci byli nadšení, no a zdálo se, že ta pauza splnila svůj účel a že se kapela vrací zpátky hezky v plné síle. Ve studiu vznikaly nové písně, připravovalo se 5. studiové album s jednoduchým názvem 5, jakože Včko, no album se sice natáčelo, ale atmosféra v kapele byla stále horší. Navenek bratři tvrdili, že pracují na velkém comebacku, ale ve skutečnosti se jejich vztahy dál rozpadaly. Nakonec se stalo něco, co tedy šokovalo fanoušky po celém světě. Album 5, Včko, nikdy nevyšlo. Místo něj později vydali pouze projekt Live s Včkem, jakoby 5, který obsahoval záznamy z vystoupení, které byly doplněné o několik studiových skladeb z nedokončeného alba. To, co mělo být vlastně velkolepým návratem, se proměnilo v poslední výkřik před koncem. Definitivní zlom přišel v roce 2013, konkrétně v říjnu. Jenom několik dní před plánovaným začátkem velkého podzimního turné oznámili Jonas Brothers zrušení všech 23 koncertů. Fanoušci nechápali, co se sakra děje. Vstupenky už byly prodané, album mělo být ready, ale všechny čekalo smutné zklamání a krátké vysvětlení. A to, že v kapele je hluboká propast. Ukázalo se, že hlavním iniciátorem celého rozpadu byl právě Nick. Podle vlastních slov svolal schůzku, na kterém Kevinovi a Joeovi oznámil, že jeho srdce už v projektu prostě není. Řekl jim, že kapela pro něj skončila a že chce pokračovat dál, ale bez nich. Nick dneska přiznává, že tehdy prostě jednal sobecky. Tvrdí, že šlo o emocionální nevyspělost, no a že měl pocit, že pokud chce získat vlastní svobodu, musí celou situaci vyřešit jedním velkým řezem. Odříznutím prostě. Nebo jako když člověk strhne náplast. Věřil, že čím rychleji to udělá, tím lépe. Možná to nebylo úplně nejlepší načasování, ale jakoby asi tak má pravdu. Jenomže naprosto podcenil následky. Joe později přiznal, že po tomto oznámení zůstal naprosto zdrcený. Nešlo jenom o konec kapely, šlo o pocit zrady od jeho vlastního bratra. Celé roky společně budovali kariéru, překonávali problémy a stáli při sobě. No a najednou jim Nick oznámil, že končí. Nebylo to jenom prostě o kapele, reálně šlo o rodinu. Takže to členy kapely ranilo o to víc. Nick později sám přiznal, že měl tehdy skutečný strach, že s ním Joe a Kevin už nikdy v životě nepromluví. Po letech společného života, společné práce a společného snu Jonas Brothers nepřišli jenom o kapelu, ale i o vzájemnou důvěru. Po rozpadu kapely dostali bratři další výzvu. Museli najít, kým vlastně jsou bez těch zbylých dvou. Největší proměnou prošel samotný Nick. Po několika hudebních experimentech přišel moment, který definitivně změnil způsob, jakým ho veřejnost vnímala. Single Jealous se stal obrovským hitem, otevřel mu další dveře a stal se tak respektovaným solovým interpretem. Podobnou proměnou prošel i Joe. Když Jonas Brothers skončili, mnoho lidí předpokládalo, že právě on bude mít nejsložitější pozici. Byl totiž dlouhá léta považován za hlavní tvář kapely, ale zároveň na sobě nesl nálepku disneyovské hvězdy, možná nejvíc ze všech 3 bratrů. A možná i z toho důvodu, že právě v Camp Rocku měl víceméně takovou tu nejhlavnější roli ze všech 3 bratrů. Stejně tak podle mě i v tom jejich seriálu Jonas. Jenomže Joe našel cestu, jak se od minulosti prostě odstřihnout. Stal se členem nové skupiny DNCE a s ní přišel jeden z největších hitů k druhé poloviny 10. let. Píseň Cake by the Ocean se okamžitě rozšířila do rádií po celém světě a dostala se až do první 10 hitparád. Hudba byla uvolněnější, modernější a výrazně dospělejší. Stejně jako Nick, i on dokázal přesvědčit veřejnost, že jeho kariéra nemusí být navždy definovaná jednou kapelou. Na rozdíl od bratrů, Kevin nikdy netoužil po stejné pozornosti.
Po rozpadu kapely se proto rozhodl využít příležitosti a zaměřit se na věci, které ho zajímaly i mimo hudbu. Založil vlastní developerskou společnost, která se specializovala na výstavbu luxusních domů v oblastech za hranicemi Manhattanu. Vedle stavebnictví také investoval do několika technologických startupů a postupně se snažil budovat kariéru podnikatele. Kevin se navíc stal prvním z bratrů, který založil rodinu. Jenomže právě v téhle době přišla jedna z největších osobních ran jeho života. Na veřejnosti se o tom téměř nemluvilo, ale Kevin později otevřeně přiznal, že během let mimo kapelu přišel o drtivou většinu svého majetku. Série nepovedených investic do nemovitostí a nevhodných obchodních partnerství ho dostala do situace, kdy ztratil prakticky všechno. Z peněz, které vydělal během nejúspěšnější éry Jonas Brothers, mu údajně zůstalo jenom přibližně 10% původních úspor. Přibližně rok a půl před jejich dalším oficiálním comebackem začali bratři pracovat na projektu s názvem Chasing Happiness, hon za štěstím. Dokument měl ukázat jejich cestu od dětství přes disneyovskou éru až po rozpad kapely a jejich oddělené kariéry. Měl to být takový nostalgický pohled zpátky na mimořádnou kapitolu jejich života. Když začali procházet společné staré fotografie, videa, koncertní záznamy a vzpomínky, stalo se něco, co asi úplně nečekali. Poprvé po letech spolu trávili větší množství času bez nějakého tlaku médií, bez manažerů a bez nějakého očekávání fanoušků. Místo 3 bývalých členů slavné kapely se znovu stali 3 bratry. Postupně si začali uvědomovat, že navzdory všem hádkám, zraněným emocím a rozdílným životním cestám, mezi nimi pořád existuje něco, co nikdy nezmizelo. Jenomže tentokrát nechtěli udělat stejnou chybu jako v minulosti. Místo okamžitého návratu si prostě dali čas. Museli si sednout a otevřeně si říct věci, které mezi nimi zůstaly viset od roku 2013. Řešili staré konflikty, rozebírali své chyby, vraceli se k okamžikům, které jim kdysi způsobily největší bolest. Z jejich pozdějších rozhovorů je vidět, že tentokrát chtěli vybudovat něco mnohem méně toxického, než jak to bývalo dřív. Už nešlo o to stát se znovu největší kapelou světa. Prioritou bylo obnovit vztahy mezi sebou. Proto spolu cestovali, trávili čas mimo hudbu a znovu se učili fungovat jako bráchové. No a teprve ve chvíli, kdy měli pocit, že jsou jejich vztahy pevné, začali řešit samotnou kapelu. Výsledek na sebe nenechal úplně dlouho čekat, no a v roce 2019 vydali single Sucker. Ve skutečnosti to fungovalo daleko líp, než kdokoliv očekával. Mnoho hudebních skupin se po letech vrací na scénu s tím, že spoléhají hlavně na nostalgii. Fanoušci si koupí vstupenky, protože chtějí znovu prožít své mládí, no ale nová hudba často působí jako tak nějak zvláštně zastaralé, neúplně zajímavě. Ale tahle píseň perfektně zapadla do tehdejšího popového mainstreamu. Nepůsobila jako nějaký zoufalý pokus dohnat trendy ani jako nějaká nostalgická recyklace minulosti. Zněla prostě moderně, sebevědomě a tak nějak jako přirozeně, tak asi jako byl celý jejich jako návrat dohromady jako bratrů. No a když krátce potom vyšlo album Happiness Begins, bylo jasné, že to nebyla úplně náhoda. V roce 2023 přišla další velká zkouška. Bratři vydali nové studiové album s jednoduchým názvem The Album a okamžitě se vydali na další masivní světové turné. Tentokrát ale už nešlo jenom o propagaci nové desky, chtěli oslavit celou svou historii. Během jediného večera totiž procházeli napříč svou historií a snažili se fanouškům nabídnout průřez všemi éry své kariéry. Od disneyovských začátků přes období největší slávy až po takovou dospělejší tvorbu posledních let. Pro spoustu fanoušků tohle turné byl prostě splněný sen. Jenomže v průběhu roku 2023 se objevily zprávy, že se Joe Jonas a jeho manželka Sophie Turner rozvádějí. Ještě o pár měsíců dřív přitom působili jako jeden z nejstabilnějších párů showbiznisu. Sophie byla známá po celém světě díky roli Sansa Stark ve Hře o trůny a taky hrála Jean Grey. Společně vychovávali 2 děti a veřejně působili jako pár, který se úspěšně vyhýbá většině takových těch hollywoodských dramat. Krátce ale po oznámení o shodu začaly bulvární servery prakticky každý den přinášet nové informace od anonymních zdrojů blízkých rodině, protože podobné úniky často nevznikají úplně náhodou. Jde o způsob, jak ovlivňovat veřejné mínění a nenápadně vytvářet příběh, který má veřejnost přijmout jako pravdu. No a v tomto případě se začala formovat poměrně jasná zpráva. Sophie byla vykreslována jako člověk, který miluje večírky, miluje společenský život a neustálou zábavu. Zatímco Joe měl být zodpovědný otec, který zůstává doma a stará se o děti. Zjednodušeně řečeno vznikal prostě obraz nezodpovědné matky na jedné straně, no a obětavého rodiče na straně druhé. Fanoušci začali okamžitě dohledávat starší rozhovory se Sophie a postupně si všimli něčeho zvláštního. Hodně dlouhou dobu totiž opakovaně popisovala samu sebe jako člověka, co rád tráví čas doma. No a dává přednost klidným večerům před divokými večírky.
No a to bylo trošku zvláštní, protože mediální obraz, který se šířil po internetu, jednoduše neodpovídal tomu, jak Sophie vystupovala dlouhé roky předtím. No a místo toho, aby se lidé postavili na Joeovu stranu, tak se začal dít pravý opak. Na sociálních sítích se rychle rozšířil názor, že někdo z Joeova okolí se snaží ovlivňovat mediální obraz rozvodu. Joe se tak během několika týdnů ocitl v situaci, kdy se původně výhodná PR strategie začala obracet proti němu. Čím víc informací unikalo do médií, tak tím skeptičtější veřejnost byla. Každý nový článek vyvolával další otázky, no a každá další anonymní výpověď vedla k ještě větším pochybnostem o tom, odkud vlastně informace pocházejí. Pro Jonas Brothers to bylo fakt nepříjemná komplikace. Kapela se nacházela uprostřed obrovského světového turné, no a místo hudby se velká část mediální pozornosti soustředila na Joeův osobní život. Titulky novin přestaly řešit koncerty, alba nebo rekordní návštěvnost. Hlavním tématem se stal právě rozvod. Dneska se Joe, Nick i Kevin Jonas oficiálně vrací v Camp Rocku 3 do svých původních rolí. Ve filmu, který kdysi zažehl plamen. Pracují na ní společně i s Demi Lovato, ale ta se vrací pouze jenom jako výkonná producentka. Nedávno jsem na Instagramu viděl videjko, kde Demi zpívala písničku This Is Me právě z Camp Rocku z jedničky a objevil se tam úplně jako překvápko i právě Joe a bylo to naprosto neskutečný, úplně moje dítě ve mně úplně křičelo. Každopádně život Demi Lovato byl mnohem víc problematický, než si možná myslíte, protože celý Disneyho stroj pořádně semlel. Na video o ní se můžete podívat tady, já budu moc rád za like a za odběr, můžete se mrknout i na merch a u dalšího videa čus!